A já to můžu otvírat. No nic, začneme první lehce, jo? Otevřu jeden. Pomalinku, samozřejmě. Teď dáme tři. Klasika, exkluzivky. Teď dáme jedenkrát osm. Ty vole. To podá mě rychle. OK. Tak a teďka po jednom, oši. Teď jdu po jednom. Ať se na to podíváme pořádně. Ty vole, toho bude zase. No jo, ale já chci Titanic. To je větší šance, si myslím. No jako padá mi huge, když jsem to otevřel jednou. Lagy, nemůžu být lagy. No, padají Griffinové, takže by to mohlo být nějaká ta hýčka. No pojďme, já chci Titanic. Máme času dost, budeme to otvírat pomalu. Ty věc koupil no. Tak se neseženeš jen tak. Jo, bagr. A je potřeba. Na tvém disu, jo. Co dáme disu? A počkej, já to vypnu radši, tak. Co to bych si. No, já chci, aby to fakt padlo, hoši. Tyjo, tady to bude cinka teďka, co bych mít posát ty gifty. Hoši, děkujem. Tyhle toho je. To, jako, moc to není, jako když se na to podíváš, jo? Ale když to dělám takhle, tak tady to je jak svině. No jist, teď to dáme. Teďka dáme jedenkrát osm, nebo jedenkrát po třech, jakože. Chápem se. Abych tě tři nebo osm. Ježiš, tady to lítá, ty a dáme, díky. Jedenkrát osm. Samozřejmě, že osmičky. Tak jedenkrát osm, ty vole, no pojď, aspoň Titanic, teďka tam Titanic. Ohoho, první hýčka za dnešek, let's go. Máme první. Tak, kde pak ji máme? Magnet, jo, Super, tak. Jdeme dál, jo, otevřu tři. Samozřejmě, klasika. Teď jdem po jednom zase. Můžu zkusit jedno, ne. Všechno se otevřu sám, oši. Vždy jak padne huge, pošlu gift. Jo, dobře. Pokud padne huge, tak chci tady minimálně 10 000 coinů. Už jedna padla. Oši, vajíčka nesou na prodej, to tady jenom otevřu, nic jiného. Dám to na YouTube, dám. Tak pojď. Máme času dost. Padá exkluzivky. Jestli padá Titanic, tak až index nepadne. To je 0,05%. Že hi YouTube, že oni to nevidí, to na YouTube neuvidí, chat. A ten chat bych mohl dát sem, abyste to viděli. Ty vole, no pojď. Musíš si věřit, no to je pravda. Teď jste vidět, no. No pojď. Ty vole, já to musím dát víc. Dám teďka zase po osmi jedenkrát, ty vole, no pojď, čekej. Oj, škoda. Ty už to moc není, hoši, jo, už to mizí. Ještě jedenkrát osm, pojď. Titanic! Oh. Dám to po třech, no. Ukaž. Oh, Rainbow Neon Catka, jo, ty vole, pěkný. To se mi líbí. No pojď. Zatím pala jenom jedna, to není moc pěkný. Mám boosty, tak nevím. No tak. A teď, otevřu jednu a padne tam Titanic. Čekuj to. Tak ne, no. No ono většinou pomáhá to, že když spamujete Titanic do chatu, tak tam padne nějaké huge mu Titanic. Takže teď tam všichni pište Titanic do chatu. Víc. Chci to. Určitě tam něco padne ještě, ale... Sakra. No pojď, tady 8. Ty vole, dneska to fakt nějak nepadá, ty jo. Budu mít jenom exkluzivky, hoši.
Mám jenom jednu hvíčku zatím. No pojď. Další tři. Zatím nic. Pojď, pojď. Ukaž, jak vypadá ten chat. Celý zamaskovaný. Pojď. Těch Neon Griffinů budu mít hodně, tyjo. Titanic, Titanic. No tak. Když to padne, tak je kapro na kluky. Chudá kapr. Sakra, kolik mám? Hle, už jich moc nemám, ty hoši, to hodně mizí. Dobrý, já jdu po jednom. Co za 200 pejsy v kartu? Ty, my teď tady otvíráme teďka nic, hele. Teď to tady otevřeme a pokud chceš něco koupit, tak jdi na Discord. Jednou po 8. Tak jednou to dám. Tyjo, zatím jenom jedna hýčka, hoši. Tady mám zlatýho, jak vidím. Nebo se mi to zdálo. Ty vole, shiny? Ne, ne, tady mám shiny. Tady mám dvakrát shiny, dvakrát rainbow. Dvakrát, třikrát teda shiny. A tohle už je moje. To už nic. No. Když se padne Titanic, rainbow, shiny, tak pošlu tyto coiny v hodnotě 10 000. No to nepadne. To je strašně malý procento. Kolik tam je? 0,05% na to. To je nemožný. Jestli to padne, budu těhotnej. Oh, rainbow. Nice. Aspoň nějaký huge ještě. Když už ne Titanic, tak huge nějaký. Kolik stále vajíčka? Hodně. Se ani neptej. Zatím je to unlucky, no. A tak mě by to nevadilo, kdyby jsem toto. Aspoň mám exkluzivky. Či jaký tam jsou vlastně procenta? 50%, to je půlka, 35, 13. A 1,3%. Tyjo. A tady tomu, jak se mne. Ojojoj, druhá, hoši, druhá. Nice. Druhá. Tak, ještě zbývá několik. Tady Chobotovi totiž padla jedna ta modrá, tyjo, ten Neon Griffin, tyjo. Ještě zbývá pár, máme zatím dvě. Což je málo. No pojď. Když nic nepadá, tak přijde potom něco velkýho. To si nemyslím. Tam nic takového nepadne. Jednou to jdu tři, no, to by mohlo. No pojď. Vždycky ten takhle vždycky ty tři padnou, nechápu. Mám boosty, mám. Všechno mám lucky, boosty. Otevřu jedenkrát po 8, ježišmarja. No pojď. Aj. Tak dneska nic nebude uši. Dneska to je smůla. Tam vidím shiny. Dneska to bude smůla. Kde máš Titanic? Tu už je prodaná, to je pryč. Pet simulátor X mě skemnul. A ještě tady nějaký máme. No pojď. Ty, hele, shiny. Já mám furt ty shiny, ty jo, nějak. Se divím. No pojď. Pojď.
Jiná lokace, to nepomůže. Jako pojedná podle mi Titanic, to ti nevěřím. Ne, 8 a bude huge, jo? Jo, a co když nebude? Shiny Neon Griffin? Počkej, to se musím podívat. To jsem ještě neviděl Shiny... Tady, ty má dokonce 2. Ty vole, nice. Mám tady 3 tady ty Shiny. Tady mám taky několik. Ty vole. A tady tam mám Rainbow, no. To je jediný speciální, no. Už jich moc není. Osm. Tak jednou, no. Ale až tady bude 50 000 lajků, tak to tady otevřu těch 8. To dá ta hnedka. Ach. Když padne huge, tak mi dáš, no to nedám. Dobrý, tak těch 50 000 tady bylo hodně rychle. Ty vole, uši, normálně jste na to jednou klikli a už tady bylo 50 klacků, ty vole. No ukáž, pojď. Ajajaj. Shiny zase Griffin tady vidím. Přesně, Petře. Škoda, škoda. Rainbow, tyjo. Tak ty hodně dneska nelehky, no. Teď dám po třech. Tak dneska, jako minule to byly 3 huge. Za kolik vajíček? Asi 50 vajíček? Z 50 nebo kolika? Tady mám 200 vajíček a padly jenom 2. No, ještě není konec, kolik mám? 2, 4, 6, no nějaký pár, od to, že jsem, ježiš, kumáda. Pojď, huge, ty tady, cokoliv. Titanic! Ty vole! Ty vole! Mám výdělek! Asi 10 000 korun, hoši, tohle stojí! Titanic! Let's go, hoši! Ty vole, Titanic! Oh!